Tak a já myslím, že jsme u konce. Takže rekapitulace objednávky. Chili cheese nuggets, 9 kusů. Double cheese and bacon whopper. Ano. S jakýma úpravama, jasně. Tak 269 korun. Tak Jakub fries. XXL fries, ano. Double veggie burger, Pepsi Zero, ten jsem si udělal sám. Triple whopper. Ten osamocenej, ten škudlovskej. A ten je teda free extra patties pro Adama. Ano, jo. Potom tam je jeden se sýrem navíc. A pak jsou dva, které jsou se sýrem a s těma patties vole, a se slaninou navíc. Dobře. A Oreo shake. Jo. Takže objednávka komplet za 2999 korun. It's the time of the season. When love runs high, in this time, give it to me easy. And let me try with pleasured hands to take you in the sun to promised lands, to show you everyone. It's the time of the season for love. Tak Dané, jak se těšíš na svůj hamburger? Tak já se těším převelice, protože jsem neobědval, měl jsem jenom malinkou snídaní. Takže jsem velmi hladový a myslím si, že ten šesti burger do sebe nacpu úplně jak nic. Ano, plánuji ho sníst celý, ale potom si dám asi týdenní pauzu od jakýhokoliv jídla. Jak máš nějaké předchozí zkušenosti s restaurací Burger King? No, jakoby ty klasický burgery, tam o nich úplně nemusím, ale uvidím, když tam bude jenom to maso, tak třeba to bude kvalitka. Co si myslíš o nadcházejících výkonech tvých kolegů? K některým z nich opravdu věřím, že to dají celé, ale jmenovat nebudu, ale tak jako mohli bychom to dát všichni. Jakube, jak se těší na svůj burger? Tak dá se říct jako nikdy. Já jsem vlastně si dal takovou hladovku, aby mě to víc šlo, abych to sněl možná i rychlejc než někteří ostatní naši závodníci. Dobře. Myslíš si, že svůj burger sníš celý? Já se obávám, že budu jíst i další burgery po některých našich... po některých soutěžících. Máš nějaké předchozí zkušenosti s restaurací Burger King? Hele, nic konkrétního se nebavuju, já většinou chodím do Mekáče, ale určitě typu, že jako jsem už někdy měl. Jaké očekáváš výkony ostatních soutěžících? Předpokládám, že největší soupeř pro mě bude Matyáš. Já mám Právě proto, že má nejmenší burger, ale pak ještě tady je tajemný muž s hlubokým hlasem, kterého jste teda ještě neviděli, ale ten je taky pěkný jedlík. Záhadný muži, jak se těšíš na svůj burger? No, tak já se tady těším velmi, a nevím, jestli bude stačit samozřejmě. Možná, že jak již zmínil Jakobus, budu dojídat po ostatních, pomůžu samozřejmě ostatním a uvidíme, jak se to celé vyvrbí, ovšem věřím si. Myslíš si, že svůj burger sníš tady celý? Ano, to si myslím. Myslím si, že ano, i když jsem už po obědě. Záhadný muži, máš nějaké zkušenosti s Burger Kingem? Minulosti jsem měl pár vůprů, jako svačinku. Nemám s nimi žádný problém, občas si je dám. Chutnají mi. Co si myslíš o budoucích výkonech těch soupeřů? No tak samozřejmě největší favorit je zde Jakobus a já. No a poté Matyáš, který ovšem bude mít menší burger. Tak Adame, jak se těšíš na svůj burger? Já se těším velice. Sice už jsem před tak hodinou a půl obědval, ale já to beru spíše jako předkrm. A i když někteří mý soupeřící to berou jako nějakou soutěž, já se velice rád pouze zúčastním, svůj burger si vychutnám a zase odejdu najedený. Výborně. Myslíš tedy, že sníš celý svůj burger? Já nepochybuji o tom, že sním celý svůj burger. A pokud si tam ten velký muž, který tu byl přede mnou, myslí, že dojídat bude můj burger, oficiálně říkám, že se velice plata. Máš nějaké předchozí zkušenosti ze stanocí Burger King? Zkušenosti ne přímo, nebo já jsem v Burger Kingu párkrát jedl, ale ne moc.
Můj největší zážitek pochází z jednoho výletu s naší třídou, kdy jsme se stravovali v Burger Kingu na nádraží v Praze. A já jsem byl ve svých mladých bohemských letech a jaksi jsem tam zapálil kapesník, což zbudilo určitý posměšný odraz od mých kamarádů. Nicméně já jsem odešel s hlavou vstyčenou a žádná dohra této situace nebyla. Matyáši, jak se těšíš na svůj burger? Tak já se na svůj burger těším jako nikdy jindy. A myslím si, že to bude opravdu gurmánský, ale opravdu gurmánský zážitek. Nakoupili jsme si toho tuny, takže já si myslím, že i ostatní tady kolegové jedlíci budou nadmíru spokojení podle mě. Myslíš si, že svůj burger sníš celý? O tom nemám pochyby, řekněme, protože jsem si dal menší burger než většina ostatních lidí, ale oproti tomu je pravda, že jsem si k tomu koupil finger foody, který by mohly být teda ještě zajímavým doplňkem, s tím, že potom bude zítra opravdu velký zážitek na záchodě. No, já si myslím, že kdybych měl zítra pana profesora Mrázka, tak bych se omluvil z hodiny kvůli explozivnímu průjmu. Máš nějaké předchozí zkušenosti s restaurací Burger King? Předchozí zkušenosti s restaurací Burger King mám, jelikož je to... Počkej, mě volají asi z Burger Kingu. Samotka, prosím. Dobrý den, tady z Burger King D11. Jestli si u nás objednával na dámy jídlo, já na vás mám dotázek určitý objednávce. Ano, povídejte. Jak jste si objednával double veggie burger, tak jste si tam přidal jedno masíčko. Jo, tak já jsem to myslel, jako, že tam přidáte ten bezmasej karbonátek. Bohužel on právě stojí víc než to, tak se vás asi zda, jestli to vám třeba nevadilo, jestli tam nedáme to, ono to bezmasí stojí víc než 40, tak? Jo, a kolik to teda bude doplatek? Byl by to doplatek asi nějakých 30 korun. A to bych vyřešil s řidičem, nebo? Prosím? A to bych vyřešil s řidičem? Jakoby my už to máme zadaný v systému, tak se vás chci zeptat, jestli chcete teda to zeleninový, nebo jestli to maso, co máte už zaplacený, chcete dát do jiného. Tak dejte to maso, co máme zaplacený do jiného. Dobře, tak jo. Tak děkujem. Tak jo. Naschle. Mějte se hezky, naschle. Dobrý den. Jiným způsobem, či nemohou žádat o finanční podporu na jejich nákup. Jedná se o 6 kusů respirátorů a 10 kusů roušek na osobu. Výboj probíhá do vyčerpání zásob v pondělí a ve středu v úředních hodinách od 8 do 11 a od 14 do 15 hodin. Takhle to tam všechno? Dobře, tak děkuju. Mějte se, naschledanou.
dvě účtenky. Jdem na to. Já se cítím jak na Štědrý den po Vánocích, jak se prostě předávají dárky, jak se rozbalujou. Tak tohle je přesně ten pocit, co v sobě teď mám. A hele, ty vole. Tohle je G plus sotr. Nevím, co to znamená. 6 plus sír. Tohle, takže tohle je 6 se sírem. Já mám 7. Ale je to teda se sírem a se slaninou, takže ten asi nebude můj. Máme tady speciální kanál. No, já se čím na to vykynu, tyhle, na to. Aha, takže můžeme. Škoda. First Three Feast? tak nějaký plán, jak to budeme to vydáme na kanál First Three Feast. Dej si padne ti telefon, asi spadne, co? No, asi jo. Tak tohle je žranice. Na naše žaludky. Na naše žaludky. Na naše žaludky. Přežerem to. Na naše svaly. To je hrozný. To nestupne, ne to. Jak se to jí? Jak to mám sníst? Já nevím. Jak to mám sníst? Já už jsem řádavej. Kdyby to byl otřásek, tak to ani nechytnu, protože tvý ruky. Je to dobrý, ty vole. Kuba si to vyložu, jako když všechno sním. Já se chci prošit do toho, ale nemůžu. Do toho? Do hrdí, já nemůžu. Ty vole. Já ještě ne. Ne, dobrý, ne, myslím, že bude vláčit. To bude VR in Endgame. Dobrý burger. Už nikdy nebudu jíst. Dá si kamera také? Nabídněte si. Výborně. Je to fakt dobrý, čo? Ty vole, ta žáha dostala na prdel teda. Jo. Vyhraju. Můžete hrát na loky. A dneska v gymu si dám... Ne, jako doma si dám to tajno těla. Bez tebou tak dneska už necvičím. To já to ještě právě vyndám, že si ho ze sebe. Počkám, a to zjádám. Ty vole. Dobrý. A tak mi štípaj. Počkej, vypadni. Trust me, Renul. To víš, zelenina, ta se musí jíst taky. To já jsem fakt půl lidi a ty král. Že já jsem snídal. Ještě, že jsem nevečeřil včera. Pěkně, snídal jsem, obědval jsem. A právě si i večeřil. Druhý! Jsi tak vytahoval, jak žereš? Myslím si, že ten 6 burger do sebe nacpu úplně jak nic. Tak jo. Dík. Ty krá.
Ano, plánuji ho sníst celý, ale potom... Tak, teď jsme hrozně najedený, takže můžeme vlastat, tak ten alkohol nebude mít. Jak se plejem, vole, zapadá. Ty celý burger, úplně všechno. A můžem znova! Vybrám celý burger. Ne. A ještě tam máš nějaký burger. Nech se padat z toho jícnu a dolů. Já jsem úplně mrtvý. To nebude posilka. Ty krávo. Danu to do krále, tak už to doklepni. Ty vole, já nevím, jestli to dokončím. No nic, dám si ranolky. Dej si. Měl bys jedinej trapák, co to nedá. Člověk se cítí tak podivně. Já nejsem masochista. Svobodný, když to já mám sám sebe rád. No jo, jenže to, ty věci jsou aspoň dobrý, ty toho to prostě, kámo, mi to ani nechutnalo moc. Protože já jsem prostě po pár soustech stýt prostě veškou majonézu a prostě bylo to totálně suchý. To je nekonzistentně. A já jsem se snažil prostě ze spoda a pak se zase kouknul ze zhora, ale prostě tý majonézy bylo fakt málo, nebo toho dressingu. Třeba jako když mi často někdo třeba pošlu. To seru. Na nic za nepřidám cefetu. To je poslední mohikán, který ještě žere. Ale počkej. Tak. Asi ne, já abdikuji. Hey yo, you ready? Let's do it. Tak Kubo, dojedl jsi svůj burger? Ano, dojedl jsem svůj burger. Je to tak. A chutnal ti? Velice. Kdyby se konal nějaká další žrací výzva v budoucnu, účastnil by ses? Určitě, ale myslím, aby to opět jakoby byla výzva, tak bychom měli trošičku navýšit, jak se říká, the steaks. A tady ty steaky myslím doslova. Měli bychom dát trošičku víc mas. Jak bys ohodnotil výkony svých soupeřů? Musím říct, že Adam se vedl docela dobře. Mateáš teda byl jako první, ale ten měl nejmenší burger. A Adam na velikost svého burgeru byl docela rychlý. Tak Mateáši, snědl jsi celý svůj burger? Samozřejmě jsem snědl celý burger. A jak ti chutnal? Byl velice, velice dobrý. A tím, že jsem měl trošku jiný burger než ostatní, tak si myslím, že byl diskutabilně jako lepší než ten burger těch ostatních lidí, protože byl nasáklý více ingrediencema, ne úplně jako zeleninou, ale myslím si, že ten sýr a ta slanina v tom rozhodně udělala nějakou roli. Zúčastnil bys se z budoucnu nějaké další žrací výzvy? Já si myslím, že určitě. Tyhle ty žrací výzvy ve mně vždycky vzpanu takového vnitřního tygra, který si zamane, aby všechny ostatní porazil. A jak bys zhodnotil výkony svých soupeřů, respektive ostatních hráčů? Tak, jak již bylo řečeno, Milan mě teda trošku zklamal, od něho jsem čekal, že bude jasný konkurent Jakubovi, ale bohužel se tak teda nestalo, řekněme, nebo bych spíš řekl, že následky byly horší, než jsme očekávali. A oproti tomu mě velmi příjemně překvapil Adam, protože od něj jsem nečekal, že to sní v takové rychlosti, jako to snědl. A dále tam máme teda záležitost s Danem, z čeho, jako, já nevím, co k tomu říct, no, jsem zklamán. To je tak asi všechno. Dojedl jsi svůj burger? Ano, dojedl. A jak ti chutnal? Burger byl dobrý od začátku až do konce. I uprostřed. V podstatě nebyla žádná část, kde bych si řekl, že už nechci jíst dál. Věděl jsem, že burger je to, co dnes už na tom talíři nebude. Dal jsi si nějaké přílohy? Samozřejmě okusil jsem nějakou tu hranolku a byly dobré. Zúčastnil by se nějaké budoucí žrací výzvy?
Určitě. Zjistil jsem, že v těchto výzvách docela vynikám. Nemusím proto nic moc dělat, jenom sníst se přede mnou, takže cokoliv by se mělo naplánovat, já bych se určitě zúčastnil. Jak by se to těl výkony svých soupeřů? Samozřejmě Jakub, to byl očekávaný rival, ten nesklamal nikoho. Možná mě trochu zklamal Milan, ten sám sebe bral jako velkého konkurenta, ale ukázalo se, že tomu, samozřejmě on to vám řekne sám, jak si vedl, ale já jsem si osobně myslel, že si povede lépe. Samozřejmě zbytek si také vedl velice dobře. Milane, sedl jsi celý svůj burger? Ano, sedl jsem ho celý. Celý celičky. Jak ti chutnal? No, za řeku to bylo dobré, ovšem ke konci mi už chyběla trošku majonéza a dressing, že to bylo velmi tuší a těžší. Musel jsem párkrát pít, že to nebylo úplně ideální. A nakonec jsem nesnědl v takovém čase, jako jsem si původně představoval. A pokud by se budoucí odehrál nějaká další hrací výzva, účastnil by ses? Samozřejmě, beze všeho. Dnešním dnem jsem zjistil, že v jídle nejsem sprinter a vytrvalec. Neboť i hned poté, co jsem dojedl burger, což nebyl můj nejlepší čas, tak jsem začal žrát dál. Byly to hranolky a neměl jsem s tím žádný problém, takže jedině je vytrvalectví. Dobře. A jak bys zhodnotil výkony z ostatních soupeřů? No tak, Jakobus potvrdil roli favorita, což jsem já neudělal. A musím pogratulovat Adamovi dobrému druhému místu. A nakonec mě tedy zklamal Dan, který nedovedl. Bohužel. Tak to dnes, četl jsi celý svůj burger? Tak tedy bohužel se mi nepodařilo spořádat celou moji porci. A velmi mě to mrzí, ale myslím si, že večer mě to bude mrzet o poznání méně, než právě moje kolegy. Jak ti burger chutnal? Tak ze začátku to bylo ještě jako dobrý, ale postupem času už to bylo horší a horší. No, ono jak tam bylo pak už jenom to maso, tak bez omáčky to přeci jen není ono. A jak bys hodnotil ostatní soutěžící? Tak já si myslím, že všichni to zvládli naprosto bravurně a dle očekávání někteří dokonce lépe, než se očekávalo a někteří fakt nesklamali. Línej zmrt jsem já, tlustej zmrt jsem já, treň si přezdívá, kilo mi furt přibírá, furt doma sedím a jenom do telky čumím. Tam kurva dávaj hovna, nic dobrýho tam nejde zrovna, i tak se tím dál, pivko bych si dal. Nemám vole, fuck, co budu dělat, máma zase řve, zavřu si dveře, abych tu měl klid a mohl se dobře zhůlit. Chutnalo? Kubo. Co to vychutnává? Co to je? Kde je můj burger? Já jsem si šel jenom pro pití a chtěl jsem to dojíst. Kdo to udělal?
Jakube, vrať mi můj burger. Jdem chlastat. To je slovo do pranice. Sedí tam vyhnul, ne?